jmenuji se Honza Píbil a rád s váma proberu vlastně náš střední modul vlastně práce realitního makléře versus vzdělávání. Když jste realitní makléř a máte za sebou buď několik obchodů, anebo za x let hodně obchodů, tak jste vlastně ve fázi, co jsem říkal v úvodním videu, vlastně vím, co vím. Už víte, co máte dělat, znáte ty znalosti, někdo základní, někdo má větší, co je potřeba, aby realitní makléř věděl a znal, a už má nějakou klientelu. Ale třeba někteří z vás jsou v té sinusoidě. Jednou vám to jde, jednou vám to nejde. Čím to je, si myslíte? Já bych vám položil základní otázku, abyste se zamysleli, když jste vlastně už stávající realitní makléři, co mi chybí za informace jako realitního makléři. Jsou nové zákony. Doba se mění realit. Dneska se řeší online svět. Řešili jste například videoprohlídky, máte svůj Facebook realitní, máte své webové stránky, řešíte PPC reklamy, řešíte propojení online světa s možností vůbec videoprezentace? To jsou základní otázky, které se vás ptám z toho důvodu, že je nová doba, jsou nové trendy. A pokud já jako realitní makléř půjdu s těmi trendy, které jsou vyžadovány od klientů a jsou in, tak opět budou o krok dál než ostatní. Je otázka si říct i na vás, jako realitní makléře, co vlastně chci v realitách dokázat. Chci být realitní makléř, dělat sám na sebe, chci být majitel realitní kanceláře, nebo chci být majitel velké realitní kanceláře s několika pobočkami. To je potřeba si říct, já to píšu i ve svém e-booku, protože pokud já chci dělat práci realitního makléře pouze sám realitního makléře, tak podle toho bych se měl vzdělávat a na to bych se měl soustředit. Pokud chci být majitelem realitní kanceláře, třeba regionální, tak zase bych měl mít podstatné informace a dostatečné vzdělání na to. Pokud chci být majitel velké realitní kanceláře s několika pobočkami nebo celosvětovou, tak opět bych měl mít ty informace, které bych měl mít, a i vzdělání. Je potřeba si položit otázku, děláte realitě dobře? Dobře je za tři, ale lidi chtějí výborně. Já, když jsem měl s něčím problém a zjistil jsem, že v nějaké fázi byla stagnace, tak jsem to začal řešit. Spoustu realitních makléřů si neuvědomuje, že chyba je v nich. Oni to svádí na realitní trh, oni to svádí na ČNB, oni to svádí na klienty, na majitele realitních kanceláří, které dělají. Ale z 90% je to chyba v nich. Věřte mi za tu 16 letou praxi, že to mám opravdu odkoukané od nich. Takže pokud se dostanete do fáze, že padáte dolů, že přestáváte podepisovat exkluzivní smlouvy, že vám vás neprodej nebo pronájem, začněte to okamžitě řešit. Ujede vám vlak. Je tady obrovská konkurence. Zmiňuji to všude i na našich kurzech. Jsme jedni z nejvíc na světě makléřů na počtu obyvatel. Takže si vemte, že když nebudete dobří nebo výborní v tom oboru vy, bude někdo jiný. A pokud chcete, aby vám ujel vlak, tak se nevzdělávejte. Nechoďte na kurzy, neřešte nové informace, nepracujte na sobě. Dělejte svoji práci tak, jak na něj umíte, ale nikdy nedosáhnete toho, co jsem říkal za začátku. Pokud otázka daří se mi, pokud se vám nedaří, řešte to. Člověk je jenom člověk. I můžete být sebelepší realitní makléř, ale jako osobnost je tam strašně důležitý aspekt u toho realitního makléře. Takže pokud mám problém v osobním životě, tak se mi to vždycky projeví do té práce toho realitního makléře. Věřte mi, znám to ze své zkušenosti. V tom momentě je potřeba na sobě pracovat. Máme tady pro vás připravené unikátní vzdělávání. Je potřeba, pokud mi chybí základní informace,
máme tady udělané minikurzy od právníků, stavařů, obchodní dovednosti, etický kodex, nové trendy na trhu. Pokud uvažujete o tom třeba řešit videoprohlídky a propagovat a řešit online svět, jako je Facebook, Instagram, další věci, všechno vám připraveno. Pokud chcete si fotit sami nemovitosti a když se podíváte na svou prezentaci a nechte svého kamaráda nebo někoho nezávislého se podívat na vaší prezentaci a on vám řekne, že to je špatně nebo že se mu to nelíbí, máme tady připravený kurz s naším fotografem, který vám ukáže, jak se má fotit. Pokud chcete mít maturitu vlastně v realitách, tak doporučuji udělat kurz obchodníka s realitami. Je tam pelmel všeho, co by realitní makléř by měl mít, a není to jenom pro začátečníky. Na našich kurzech byli makléři, kteří dělali reality 15-20 let a na konci kurzu nám řekli, že nám děkujou, že se dozvěděli nové a nové informace. Což je pro mě ta vůzovká výplata, že to dává smysl. Pokud chcete být o krok dál a chcete být úspěšnější, tak musíte jít tím v tom vlaku těch úspěšných, ale to jsou ty lidi, kteří na sobě pracují. Jak v osobním životě, po osobní stránce, tak v pracovním životě. Takže doporučuji všem, opět máme to uděláno tak, že všichni říkáte časou peníze. Já to říkám trošku jinak, ale budiš je to o tom, že pokud já chci mít čas na svoje koníčky, rodinu, na svoje zdraví, aby potom zase říkat, že má jsou peníze potom proto, abych zase řešil zdraví, to je prostě špatně. A znám hodně makléřů, kteří měli peníze, ale bohužel zdravotně byli na tom špatně. A to není cíl snad nikoho z vás, ani můj. Takže bych vám rádi nastavili na našich kurzech to, co vám chybí za informace, váš time management zlepšit a vlastně nové trendy a kam se ty reality vůbec vyvíjí. Nastavili vám, pomohli vám udělat Facebooky, udělat vám Instagramy, udělat vám třeba co je in momentálně. Děláme to sami, máme reference, máme zkušenosti s tím, není to teorie. Snažíme se opravdu jak teoretické znalosti, tak do toho dát tu naší praxi dlouholetou. Podívejte se na naše kurzy, sejděte se s našimi kolegy, rádi vám si s vámi o to popovídají a věřte, že když na sobě budete pracovat, tak se dostanete brzy vlastně do fáze nevím, co vím, a potom do cíle reziduálního příjmu. Všem to strašně přeju a to je ta VFA naše výplata, kterou my tady chceme udělat. A cíl realitního makléře, nebo vždycky byl můj, jsou reference. Pokud budete vzdělaní, budete mít potřebné informace, budete dodržovat etický kodex, budete na sobě pracovat, budete lidští, proklientský, to je důležité slovo, že nebudete prosazovat zájmy svoje, což dělá hodně lidí v obchodu, ale zájmy klienta, tak se dostanete do fáze, do toho cíle. Věřte mi, že ten cíl je opravdu hezký. Těším se na to. A přeju vám hodně štěstí.